Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Days Gone. Někdo si u minulé epizody stěžoval, že každý začátek mých epizod je teďko stejný. Okay, že si můžete pustit 13. a 14. epizodu a začátek videa je úplně stejný, že tam není žádná hláška, jako tam byla dřív. Čili pro tebe konkrétně skazuji na Cersei. Tady máš unikátní začátek. Tobě jsem nevynadal v předchozích epizodách, takže je to unikátní. Každopádně vidíte u 16. části Days Gone. Tam se plíží nějaký sráč, který si myslí, že když já tady dělám intro, tak neuvidím tu jeho hnusnou držku. Což je samozřejmě chyba. No, nicméně, já jsem teďko za kamerou udělal dva takový úkoly, který nebyly nějak zábavný, prostě jsem přijel a vystřelil jsem kemp. Tečka, vzal jsem si táborový kredity, takže teď tu máme úkoly, který by mohly být unikátní, jako například je to můj bratr. Vraťte se na O'Leary Mountain pro Boozerovou motorku, protože Boozer nemůže žít bez svýho chopra. A ten zůstal tady nahoře u té strážní věže, čili to jdeme vyzvednout. Po cestě tady dáme nějaký ten roadkill. Pohodička. Mám takový pocit, ale že ta motorka tam nebude sama určitě, že jo? Nasedněte na Boozerovou motorku, není problém. Tady někdo je? Aha, oni si pro ní přišli, hoši. Debilci. To je první. To je druhý. Ty vole, ta broka přímo do ksichtu. Tady vždycky tak sedne. Noise. Sterilizátor. OK, tak. No, nicméně viděl jsem, že tam předchozí hodinová epizoda se vám velice líbila, bylo tam opravdu hodně palců nahoru. Ale dnešní bohužel nebude hodinová, je mi to moc líto. A nebo bude? Ne, ne. Počkat, moment, ale já když teďko odvážím Boozerovou motorku, tak co tam je? Se pro ní budu muset vrátit. A Boozer je až úplně na jihu, já nepoběžím pěšky pro svou motorku, doufám, že někdo... Někdo mi to... Dojde pro tu moji? Nebo jako... Jako nemůžu řídit dvě motorky naraz? A nebo jo? Nevím, jestli to někdo zkoušel. Nevím, jestli to je úplně dobrá věc v zombie apokalypse. Podle mě bychom to měli vyřešit s Boozerem tak, že bude mít tu, jak se tomu říká, sidecaru. Že on bude sedět vedle mě, jako ve Far Cry New Dawn, tam seděl ten můj pes. A nebo jako v Indiana Jonesovi, poslední křížové výpravě. Tam bude sedět jak Sean Connery s Harrisonem Fordem. Tenhle loading je ale teda tušný. Jakmile se dole objeví ta čára, která vám ukazuje, kolik zbývá z toho loadingu, tak... Wait, what the fuck? You went up and got my bike? Well, I didn't want Cope getting it, parting it out. Jesus, Dick. Hey, I mean, I mostly did it, you know, in case I need parts. It's not like your gimp ass is gonna need them. Shit. Thanks, brother. That's the one thing I miss. Riding on the open road. A očividně, když tam je takhle dlouhý loading, tak to znamená taky to, že nám vypadnou titulky. A, OK. Addie just wanted me to tell you that she paid some men to go get your bike and bring it back. It's over at the mechanic shop. A, paráda. You're welcome, Dick. Ricky out. No, nemusím zpátky pro motorku, ty vole, máš štěstí, hro. Máš štěstí. Tak, máme dokončenou příběhovou linku, je to můj bratr na 100%, takže Boozer přežil, má zpátky svoji motorku, nemá ruku, takže nemůže jezdit a bude z toho tady mít depky, jak jsme mohli vidět v tom záběru. Tam byly posunutý zvuk týkat se. Já nevím, se to stalo, za tu dobu, co hraju Days Gone, se mi to stalo asi už 4 nebo 5 cutscén, že z nějakého důvodu tam prostě vypadly titulky a i to audio bylo trochu šoupnutý, nevím čím to je. Kolik máme? 14 000 kreditů? Ty pičo. Kéž bych ty kredity mohl vyměnit za ten respekt, ale bohužel máme smolík. Tak, opravíme motorku, natankujeme, já si ještě skočím pro munici, protože... No, budu potřebovat, co poberu a myslím, že mám prázdnou brašnu 100%. Jo, jinak, dostal jsem 2 levely, takže jsem si odemknul. Vyšší sásky, čili víc munice do všech zbraní a 2 mouchy 1 ranou, to znamená, že moje náboje... Moje vlastně výstřely prostřelej víc bastardů, což se hodí. To se hodí nejenom na ty hordy, ale ku podivu se to hodí i na klasický oponenty, protože oni jsou tak blbí, že si stoupnou za sebe a potom je prostřelíte. Není nic úplně nejlepší. Úplně to nejlepší, co se vám může povíst, je, když střílíte ze snajperky a prostřelíte 2 debílky,
na jednu ránu, to je parádička, akorát, že nevím, jestli to jde udělat s tou sniperkou, co mám, ta je ještě docela slabá. Ale když se dostanete k 50 kalu, ty vole. To mám hnedka pocit, kdybych hrál Call of Duty 4, Modern Warfare 1, prostě nejlepší Call of Duty multiplayer, spolu se dvojkou. Tam s tím 50 kalem. Oh. No dobře, tak jo, konec vzpomínání. Je čas na, no vlastně další vzpomínání, ale tentokrát ve videohře, protože tenhle most je tak zrádnej do hajzlu. Já myslím, že teď jedu za... O! Oh. Deacon vystupuje terénní výzkumný tým... Medvěd! Co to? Do prdele, já jsem si vůbec nevšiml. Já jsem právě přejel medvěda. A sežralo mi to půlku motorky, tak to je super. Do prdele. St. John, this is Mark Copeland and Deacon St. John. Hey Cope, what's up? Just checking in. Him and my men were up to the top of O'Leary Mountain the other day. Ah, yeah. So found a safe house set up in an old Forest Service watchtower. Is that right? Yes, sir, that's what I'm told. They said it was abandoned, but thing. They live there, left behind. Co to sakra je? On přežije 4 výstřely z brokovnice, děláš si ze mě prdel? Ještě tu jsou dva. OK, jsou 3, jsem mrtvý. Tyhle zmutovaný čoklové, to je fakt jináčí sračka. Oni za váma běžej a vy jako vyšším neujedete, tak ty kreténi 4 rány z broky na metr. A on ještě vstane a zakousne mě a ten damage, který dávaj. Ty klasický vlci jsou v pohodě, ale tyhle zmutovaný čoklové nebo vzmutovaný vlci, to je strašná píčovina. Ty, když vás chytne celá smečka, no tak ty vole, to radši hoďte po nich molotovy. Nebo si to zpomalte a rozstřílejte je útočnou puškou, protože jinak dopadnete jako já. Dobrý no, to je fakt super. Kde mám checkpoint? Mhm, jasný. To je fakt bomba tohlesto. Kolik máme teďko? Máme, máme přes... 200 nábojů do té útoční pušky, to je dobrý. A to mám ještě doplnění na motorce. A budu tam mít druhý doplnění, až budu mít tu druhou brašnu odemknutou. S tím už se dá pracovat, to už jako opravdu mít takhle 600 nábojů. To pak tu hordu nějak ustřílíte. Kurva, kde jsem to byl? Copeland mluvil o tom, že jsme šli pro tu motorku, že jo? My jsme mu nikdy neřekli, že jsme tam na té strážní věži. Která je pár metrů od toho tábora a oni na to nikdy nepřišli, že tam jsme s Boozerem. Idioti. No jak snad teďko nepřejedu medvěda. Hey Cope, what's up? Just checking in. A couple of my men were up to the top of O'Leary Mountain the other day. Said they found a safe house set up in an old Forest Service watchtower. Is that right? Yes sir, that's what I'm told. They said it was abandoned, but funny thing. Whoever lived there left behind a bike. Good shape too, by the sound of it. Really? Indeed. That's not the funny thing. The funny thing is they went back up there today to pick it up, but the bike was gone. Now ain't that a head scratcher? Look, Cope, this is all really fascinating, but Now hold on, here's the fascinating part. They swear that old bike, well, it looked a lot like the one Boozer used to ride. Okay, so let me get this straight, Cope. You guys went up to O'Leary Mountain. You found what you thought was Boozer's bike. And the first thing you thought of was, hey, why don't we just go back and steal it? Salvage, Deke. Salvage. But no, that was my second thought. My first was, whatever happened to Boozer? Manny says he hasn't seen him around for some time. Nic se nestalo s Boozerem, Cope. Ve furt musí strkat nos do tadyhle z těch věcí, jako kdyby mu nestačilo, že jsem pro něj před doslova 5 minutama, o 10 minutama, vyčistil kemp. Svině jedna nevděčná. Jediný, co ten jeho kemp má, zajímavý, jo, je Manny, který mi dokáže potunit motorku. Tak, OK, O'Briene, tohle to už je fakt čtvrtý nebo pátý vrtulník, který já pro tebe hledám. Tohle už musí být finální, protože se začínáš opakovat, můj starý kamaráde, navlečený v oblečku. O'Brien, I'm at one of your beacons, the one near Camp Creek. There's nothing here. Hold on. Okay. A field op should be there any minute. You know the drill. O'Brien out.
Yeah, I know the drill. Try not to get my ass shot off while being your goddamn peeping Tom. St. John out. This is O'Brien. Are you there? Yeah, so what was that all about? I mean, last time we talked, it sounded like you were pissing your hazmat suit. It's nothing. I told you, there are people above me who don't want us to know what's going on. I got too close. I almost got caught. You know what? I don't give a shit. All I want from you is information on Sarah. Whitaker, I've got someone working on it. It's gonna take time. I guess you have to be patient. Bunch of 10 soldiers marching. All good. Oh, Jesus. I'm good. Yep. That's right. You boys go on about your business. How's the site look? Clear? Site check's complete. Já mám být trpělivý, O'Brien, ha? Já mám být trpělivý, když už tady tohle je ta samá mise, ta samá struktura a už ji dělám po čtvrtý. A ty furt nemáš žádné informace o mojí manželce. Mám takový pocit. No, nebudu ti lhát, O'Briene. Příště ti propíchnu ten obleček. Tak, počkat, opatrně. Ok, tady slyším. Another subject exhibiting the morphology of stage 2 infection. Tendons in the hands and fingers are less constricted. Fingernails less claw-like, as if recently chewed. Additionally, the subject is wearing jewelry and clothing less tattered and worn than... Hey, sorry. Couldn't help overhearing. Ah, the gun-toting biology major. Yeah, something like that. So, it's wearing jewelry. What's the significance of that? These things have been out here for 2 years. Scratching and clawing at us and each other. Yeah. Try putting a gold watch on a baboon for 2 years. Set it loose in the wild and see what happens to it. Okay, I get the point. This watch looks new. Really? So? So, that means this subject has either been taking care of it, or has recently... Recently put it on? Holy shit, I thought they were all, you know... That shit crazy? Yeah, they are, but... Just as some late-stage dementia patients could still have moments of lucidity, victims of stage 2 virus infections seem to retain some level of vestigial memory. Oh, shit. No shit. Look at its clothes. They're almost clean, right? I mean, not clean, but most freaks are so caked with shit and piss. Yeah, it's disgusting. Yeah, well, again, put a pair of pants on a baboon for 2 years. Jesus. You ever wonder why there's so many more freaks in areas where people used to live? Yeah, I guess they do. Yeah. We think there might still be something. Do hajzlu, teďko moc dobře neslyším, ale aspoň něco. Oh, on jde přímo sem. Jesus, you don't think they're aware. No, we've done the CT scans. They might as well be brain dead. Give the germs. What's that mean? Well, what it means is that some freaks get up come in the morning and it's easy on both get of us. Dressed, they put on their Freakeři druhého stádia, nejenom že mě můžou rozsápat, ale ještě mi ukradnou Brian, i můj zlatý prsten nebo Brian. Hodinky, tak to je fakt super. Hold on. Yeah, I'm here. I planted your tracking device and I got your data. Počkat, co? Jsi se přerušil ten rozhovor? Myslím, že vždycky kecají až u té motorky. No, to je jedno. A 4000 expu a tohle to už doufám je úplně poslední, co po mně chtěl. O'Brien, protože další vrtulník už nesleduju. Sorry, O'Brien, mám tě rád a všechno, ale začínáš mě srát. Yeah, Addy, what's up? Can you stop by the infirmary and get a chance? Anything wrong? Wow. No, I just need to talk to you. Podívejte se na tu bitku. Tady jde horda a do toho se tady mlátí medvěd proti vlkům. Co se to tady je? Ovšem, ale ta horda vypadá zajímavě a nevypadá ani tak velká, abych ji asi mohl dát, co? Myslím, že bych tuhle hordu 100% zvládnu. Já myslím, že mám vábničky, protože jsem si nějaký vyráběl. Takže to jdeme rovnou otestovat. Letí!
schválně, jestli se popere ten medvěd s tím ještě. Funguje to? Ježiš, tady jsou ty zmutovaný čokolové. Ojojojojoj, tohle je blbý. Vyser si oko. Tak, pozor. Pár jich tam je. Máme granáty. Letí. Nažerte se vy, zmrdí hnusný. To je ono, ještě. A tohle. Pojďte, jedem. Party začíná. Fuck yeah. Ukažte mi to, mám víc munice než kdykoliv předtím. Průrazný náboje. Teďko jsem připravený. No možná nejsem zase tak připravený. Okej, party zůstalo. Je to tak moc. Dělej. Sprintujeme. Ještě jsem vylepšoval tu výdrž. No, to nevypadá tak dobře, jak jsem si myslel. Ty vole, já jsem si možná přeci jenom kousnu trochu velký sousto. Ty hordy nevypadají tak velký, ale... Potom... Dobrý. Vždycky jich takhle pár zabiju. Postupně to snížíme na nulu. Super, že můžu sprintovat a u toho přebíjet, to je tak trošičku, to je opravdu must have. Je to tam horda u silnice, je mrtvá. Dobrý, 8% hord máme postřílených, kolik jich bylo? Tady máme 3, tady to jsou další 4, to je 7, 8. Bounty. No, myslím, že jich bylo takových 50 možná. Taká malá hordička, na tý pilejch je asi 300-400, takže to je mnohem větší prdel. Slyšel jsem legendy o největší hordě, která čítá 800 fríke. Ten medvěd to přežil, ty vole, jasně, že jo. Okej, hele, zkusím se jenom proplížit, nepotřebuju ho zabíjet, tohle není infikovaný média. Takže nebude agresivní určitě. Okej, oni se ty uši dají sbírat i z motorky, akorát oni jakoby se docela blbě zobrazujou. Oni se zobrazujou, až když jste úplně co nejblíž u nich, takže musíte stejně jet pomalu jako svině. Tak, 35, 38, 41. Jo, pár tady toho je, no. Teď furt mám ještě X-ka na tý, na minimapě. Jakože jich tady furt ještě pár je, ale to jsou taky těla těch vlků. No, dobrý. Něco málo respektu. Ty vlky nebudu brát, protože to vždycky trvá než je skin, ne? A kam my teď jdeme? Aha, nový job. Jeho jediný přítel. Promluv si s Ricky, máme dva questy teď tady, jo? V boji nelze rychle cestovat, jestliže ne. Ale teď já nejsem v boji. Jsem už všechny sejmul, tam je akorát hromada mrtvol, tady je to v klídečku, ok? Můžeš mě pustit, hro? Furt boj? Kápo, pojedu. Teď už 100% nejsem v boji a nemůžeš mi říkat něco jiného. Nice. No, my se budeme muset postarat o Boozera, jelikož Boozer to nese velice těžce. Sice jako samý humory, hahaha, nemám ruku, hehehe. Ale nemůže na motorku a je k ničemu teďko v tom kempu bez ruky. Mu budeme muset trochu spravit náladu. Plus Ricky něco potřebuje a my stejně nemáme do čeho píchnout. Do té doby, dokud se neozve O'Brien, jestli potřebuje další vrtulník, anebo jestli už je ready nám říct tu kritickou informaci. Ne, za takovou nejedu. Hot Springs jsou daleko, na to jsem línej. What up, chlapci? Tak, koho vezmeme nejdřív? Ricky Tane, co je tady za quest? Deke, I'm really worried. Ricky, what's up? The Butler twins, Abigail and Gabby. You know them? No, but I seen him around. What's going on? What's wrong? They went out fishing yesterday and they didn't come back. Well, the lake shore is pretty safe so long as they stay out of the marsh. That's just it. They weren't at Lost Lake. They went east over to the Metolius River. The hell were they thinking? Okay, all right. Yeah. I'll see if I can find them. Deacon, thank you so much. They went east, a v překladu je šli na západ. Tak teďko jako jsem trochu zmatený, kurva, na jaký, jakým směrem teda šli? East nebo západ? Hey Deacon, you got a second? How's William? I haven't seen him lately. How's Boozer? How the hell are any of us? He's surviving. Yeah, well then he's doing better than most.
Yeah. Listen, you need to keep an eye on him. What do you mean? Well, losing an arm is a big adjustment. He's given up the life he had. Wasn't much of a life, Addie. You're his friend. The only one he's got. No, Deacone, jsi jeho jedinej kámoč, to je pravda. Takže by se s ním snažit. Hele, my už budeme mít skoro level 2 tady v tomhle kempu. O, 12,5 tisíce, už se blížíme. A na levelu 2 si budeme moc koupit... Jo, tu ničitel davu, tuhle dvouhlavňovku, anebo tenhle ten samopal. To není moc dobrý výběr zbraní, bohužel, tahle stát má jenom 15 nábojů, to je na hovno. Tahle brokovnice, nevím, no, já mám radši ty útočné pušky. No, tak třeba to zkusíme. Tak, cože? Co je to za questík? Na farmě železného Majka mám práci. Jo, on vlastně maká. On maká na té farmě, já jsem zapomněl. Já jsem tam ani nebyl vlastně ještě, protože ono to, to patří železnému Majkovi. A on tady, on má tady farmu. Tam můžete hodit i fast travel, takže dobrý. A tam má, tam se pěstujou plodiny, no, aby tady přežili bastardi. A Bowser říkal, že tam bude makat, aby si na sebe vydělal, ale úplně ho vidím, jak to tam to, no. Jak to tam orá jednou rukou, asi to nebude úplně ono. To bude jak Jamie fucking Lannister, který nedokáže moc dobře kopat hroby jednou rukou. Bude to muset udělat Bron. Jo, Bowser, jak se daří, jak to hrabe, ukáž? Hey, Bowser. How's the work going? What's it look like? All right, don't work too hard. Okay. To byl extrémně příjemný pokec, asi. No, nevypadá to, že by to neslo úplně dobře. Očividně ho to pěkně sere. Dobrý, no, super Bowser. Já ještě po cestě asi tady natankuju. Hey, so I don't think that he's doing so well. I don't know. I guess I'm really worried about him. Yeah, me too. He stopped by, he seemed, I don't know, angry, depressed. Look, I'll keep an eye on him. I'm gonna make sure he doesn't do anything stupid. See what I can do. I don't know. You do that, Deacon. It'll mean a lot to him. Infirmary out. Měli bychom něco udělat pro Bowsera, něco, co mu pořádně zdvíhne náladu, ale... Co bychom ho mohli udělat? Odborník na freakery. Aha. Co je tohleto? Ochrana slabých, jo, to je ta výprava a tohle je... Promluvte si se železným Mikem o hledání výbušnin. Chceme najít výbušniny? Tohle to je hlavní quest, ten možná bude trochu delší. No tak to nevaží, jo. A si to vezmu. Půjdeme pro to, ten dynamit už jsme chtěli minulou, předminulou epizodu. Takže proč ne, jdeme pro něj, ať se trochu pohneme. Protože tyhle ty ztracený výpravy a kempy banditů u koupá, u takrový. To jsou věci, které se furt opakujou, takže potom chápu, že už jakoby... Nejenom, že to nemusí být tolik zábavný na hraní, ale hlavně to nemusí být vůbec zábavný na sledování už potom. Čili, výbušniny v dole. To zní jako něco, co nebudete normálně dělat. Každý den aspoň. Bych docela bral, kdyby tady, když projíždíte na té motorce, tak byste si mohli přepínat rádio v GTA San Andreas, protože... San Andreas, protože já vím, jaký rádio bych já si tam hodil. A sice... Rádio K-Rose, tak tý známý jako K-Kona. Tam hrajou vždycky ty nejlepší vypalovačky. Okay. That's your best bet. Right there. I don't know about that, Mike. We lost people in there before. We lost who? When? A few weeks back.
Torres and Evans, looking for supplies. I told you that no, they no, were... goddammit, you didn't! I told you that we went after them, but the entrance was caved in. Their bikes were outside, but the place was crawling. Do you remember? I don't even know if they made it inside. What's the trouble? We just... We're going over the papers, the ones from Sherman's camp. Mm-hmm. There's a mine that was getting ready to expand. Sure, and there's probably explosives stored on site. Yeah. Except now Schizo tells me we may have lost two men on the inside. Hey, I never said that, Mike. Well, look, give me the map. I'll go get the explosives and Mike, I'll people inside. What the hell is going on? You may trust him, Mike, but I don't. Tell me, how much is Tucker paying for a box of TNT these days? No, you hold on. He's doing his part. Oh, really? He's doing what? Besides breaking the treaty with the Rippers, skipping work, staying out with Ricky all day, what's he been doing, huh? What you been doing, huh? Sitting on your ass while everyone does all the work? I keep this camp safe from marauders, thieves, and drifters. You knock it off. Knock it off! Hey, you don't trust him? You go with him. Do you remember something? Both of you, remember, we are all part of the same camp. That's fine. Fine by me. In the morning, we'll take our bikes and we'll go. We'll go right now. Now. Yeah. Now, in the middle of the night. Sure. You know, it's dark out. There'll be less freaks inside the mine. Oh, that's right. Oh, since you've been skipping work, you've been chasing down black choppers, and now you're some kind of freak expert. Don't need it? To be a fucking expert to know the freaks come out at night. Okay, oh, yeah? Come on, enough already! Okay. Okay. You want to go now? We'll go now. But I'll hold on to this. Jesus Christ. Hey, look, he's got his issues, just like everybody else does. But he does his job. Tell that to Torres and Evans. Ty vole, nejotravnější charakter z celého tohle kempu, pravděpodobně ze všech kempů. A já s ním musím jít na společnou misi. Tohle bude opravdu veselý road trip. Tak, pane Fat Shady, jdeme. Noční výjížďka s blbečkem s kšiltovkou. Perfektní. Počka, vlastně já nosím každý večer taky kšiltovku. Kurva. Závoďte se Skidzem. Jo, tak takhle, my si dáváme závod, jo. Měření čuráků takhle, jo. No tak pojď ty svině. This is Lost Lake Camp, over. Yeah, Ricky, what's up? I stopped by to see you. Obviously, you're not there. Skizzo and I are on a run for Iron Mike. I'll be back by morning. What's up? I just wanted to see when we could get out, fix that transformer. That hot shower still calling your name? Something like that. Ano jo, vlastně. My jsme ještě neopravili ty zasraný transformátory a ty kabely s Ricky. No sorry, budeš muset počkat, Ricky, ta ne, do té doby, dokud já nepředjedu tadyhle z toho píčuse. Haha, už mám vedení, tak, teď ho akorát nestratit. Pojď, pojď, pojď. Jsem tu první? Je nasranej, byl jsem tam o trošičku dřív. Jednoduchá výhra. Ale bez toho Nitra teda by to nebylo ani omylem. So these belong to Mike's men? My men? But yeah. Torres and Evans. They weren't drifters, but they'd been out in the shit a few times. I thought they could handle it. I guess you were wrong. Shit's already been parted out. Goddamn scavengers everywhere. Skizzo, why wouldn't you bring their shit back with you when you were out here looking for them? Because there were too many freaks. That's why. Like them. Only a lot more. Come on. Ty mi chceš říct, Skizzo, že jsi utekl kvůli pulsům? Jako vážně? Ty posero? Mně tě stačí jenom sestřelit. Tohle to jsou doslova ty nejjednodušší terče, ty blbečku. Ježišmarja, to je fakt slabko. Káš, já to vyřeším za tebe. Tak,
Úklid, tohle je jarní úklid, musíme dostat všechny sračky ze střechy. Tak. Ještě poslední tam někde. Kde je? On tak hezky se skočí, abych ho mohl sejmout, super. Tak, jsem ready jít nahoru, ty génie. Yep. Up you go. Got it. Tudy má dovnitř. Nikdo na mě neskočí, jakmile tady projdu oknem, to je opravdu příjemná změna. Hello there. Yes. There. Klíčky by byly. I got them. Great, great. Look around. See if you can find some flares. Wait a second. You didn't bring a flashlight? Yeah, but the batteries are dead. Shit's getting hard to find these days. At least ones that have any juice left. Flares. Ještě světlice si pán přeje, jo? Nevidíš to? Nevidíš ve tmě? Skizzo, I found a box of flares. Yeah, see if you can force open the door. I'll come in and grab them. To mi vždycky připomene Blade 2 s českým dubbingem. Jo, ale ne všichni vidějí ve tmě, ty hajzle plešatá, co máme jako dělat? Give me the keys. What, you mean like these keys? Yeah, hand them over. Hey, I got an idea. How about you lead us to the strong boxes, I'll unlock them. You got a problem with that? No problem. Just don't lose them. Mm. Yeah, okay. I'm gonna keep that in mind. I got them. Let's head in. Right by you. Kurva. Tak blbečku, teďko když máme světlo, takže už se nebudeš bát do tmy, tak můžeme začít dělat konečně tu práci. Co ty na to, Einsteine? No a munice tady, hezký u vstupu. To se mi líbí, když vám hra dá takovejhle... A jakoby... nenápadný hint, see? Že tam asi it's jako bude like potřeba ta munice. Počkat, proč to zdvíháte, hoši, teď ty vole, to normálně v pohodě prolezete. Push. I'm pushing. There. Wedge it against that boulder. Got it. There. Looks stable to you? Stable enough. Ty se to mohli prolíst, když to bylo dole, teďko to vypadá, že to je spíš menší průchod tam. Remember, keep your gun holstered. I thought you said it was gonna be clear. I never said that, and I mean it. If there are any freaks in here, one shot, we'll bring them right down on our heads. I heard you already. Jesus. Debilku, opravdu, vystřelíš a já tě přetáhnu tou baseballkou. Přesně tak. Tím tupým koncem. Aby si to víc užil. Okay, first expansion area is right off the main shaft. Come on this way. Right behind you. Ah, shit, we're not getting under that. Look at the map. Is there another tunnel? A ventilation shaft? Map shows they started a connecting tunnel here. Looks like it was unstable, so they boarded it up. Where? Back this way. Last time, no? Yeah. Yeah, looks like they boarded it up. Well, this doesn't look exactly stable. I thought I already said that. All I got is this. You got the flashlight. You had the honors. No, já už jdu na to, ty blbečku. Teď mě k tomu pust, kurva. There's a reason they never completed any of this expansion work. I mean, it seems like one stick of dynamite will bring this whole place down on our heads. It doesn't seem so bad. Nevypadá to tak špatně, ty vole. Ty trámy se tu doslova prohejbaj. No broken bones. Jesus. Oh, that was close. Yeah. Well, we're committed to this shit now.
Come on. This way. What are you doing? What's it look like? You dropping flares. Why? You got the map. This thing's a fucking maze. Gonna need help knowing which tunnels we checked. Oh, jasný. Čeká Mařenka řešení, jo? Budeš dropovat drobečky tady. Drobečky pro blbečky v tvým případě. Ejte, se mi nelíbí, je to tady pěkně klaustrofobický, já jsem tady s dementem se světlicí. Tohle nemůže dopadnout dobře. What? Easier, man. Yeah. Every time I saw Torres, he had on this same damn vest. I kept telling him, wearing bright orange is gonna get you killed, bro. I guess it didn't matter in here. His buddy lost the arm, bled out, and kept Torres fed for a week. You ever resort to that? A few lines I haven't crossed, that's one of them. Yeah. Me either. Stand back. I'm not leaving him for the freaks. Let's get the hell out of here. Yeah. Okay. Let's take a look around. What? Come on, we can squeeze through here. Following you. That's a tight squeeze. You got this? Who sits on his ass all day in the camp? Oh, very funny. Come very on. Fucking okay. Funny. First expansion area should be around this corner. If you're reading the map right. I'm reading it right. Ty vole, schizo, kde už jsou ty zasraný válečky dynamitu? See? Jsme tady docela dlouho. Yeah, right here. Dynamit, paráda. Nothing. It's empty. Shit. Oh, I'm sorry. Did you not believe me? Sure, I believed you. Come on. Maybe they put them all in one place. Let's go check the other one. This way. No, bylo by to moc jednoduchý, kdybychom to našli, že jo? Let's double back. Make sure we didn't miss any side tunnels. Tak, jdeme dále. Cesta ještě nekončí. TNT. Oj. Co tady ty vole děláš, Moonwalk? Kurva, my jdeme tak pomalu vždycky u těch sledovacích misí, to nenávidím. What are you talking about? This isn't the way that we came in. What? You think these flares got up and moved themselves? Yep. Maybe I got turned around. Tudy jsme nepřišli, skizo, a světlice se přesunuli, jako opravdu. My jsme přišli tím průchodem, jak jsme se tam museli protáhnout. Now, wait a minute, goddammit, this is the main tunnel. What? It's the main tunnel. You see the tracks? We weren't following any tracks on our way in. What the hell? But these are my flares, damn it. How did it? Oh, someone's fucking with us. Come on, this way. Hold up. Wait a second. Freakeři nám tady přesouvají světlice. Chytrý svině. No, to je mnohem lepší, než když kradou zlatý hodinky. Who the hell's in here? Come on out. Show yourself! Skizzo, put that thing away. What are you talking about? What I'm talking about is one shot. One. It's all it takes to bring all the freaks in these tunnels down on top of us. Well, I thought you said these tunnels would be clear this time. No. What the hell? Look out! I can't get a shot! Oh, goddammit! Goddammit, it's got the keys! Shit! Ty vole, to je takový debil ten Skizo, kurva, já se z něj poseru. Já mu třikrát říkám, že tady bude míň freakrů, ne žádný freakeři. Třikrát mu říkám, ať nestřílí. A ten debil má stejně vytaženou pistoli. A ještě k tomu, když tady utíká ten zomb jediný, ještě k tomu děcko, tak říká, že nemůžu zamířit, jak kdyby chtěl střílet. Ten kluk je retardovaný, on je mentálně retardovaný.
Kde je ta svině? Ty bastarde. Tak pojď. Tady tě pořádně pomlátím o tu bednu. Ty pičo má. Teď dostaneš svoje pořádnej smash. Pojď sem. No, davaj, davaj. Wow. Brutální dýky, ne? Brutální. Ale takhle se na ně musí. Tak, klíčky máme. Hele, součástky zadarmo, nice. Ten debil střílí, že jo? Jop, ten idiot střílí, samozřejmě, že kurva, jo. To je takový dement. No, ještě, že já mám tu pálku aspoň. Protože já střílet nemůžu, já to mám zakázaný, já tady musím jít jenom s pálkou. Ty vole! Přestaň střílet, schovej tu pistoli, demente. Jak těžký to je na pochopení. Tedy, to je fakt idiot, on furt střílí dál. No, to je jak mluvit na úplnýho idiota. Proč vůbec odevírám hubu? To je opravdu plejtvání kapacity plic. O, lékárna zdarma. Moment, to si vezmu, díky. On řekne OK a střílí dál? Tohle je fakt úplně nejvíc stupidní NPCčko v celý hře. Gratuluju, vyhrál si ocenění kretén roku. Slavnostní předání bude zítra v kempu. Hele jo, mám 20% durability, jestli nepřestane střílet, tak se mi brzo rozbije ta pálka, protože bude chodit furt větší a větší množství těch debílků. Můžeš. Přestat! Počka, 4% musím opravit a já to nestíhám, to je jedno. Looks like the last of them. So much for the tunnels being clear. I told you what would happen if you fired your weapon. What was I supposed to do? Throw rocks at him? What you're supposed to do is you're supposed to fucking listen to me. Next time, try this. Whatever. You're welcome. For what? For saving your ass. If you hadn't run off, my ass wouldn't need a saving. Are you ready to fucking finish this? Yeah, I'm ready. This way. Boha jeho, to je debílek. Kurva, fix, takovýhle ego jsem ještě neviděl a to žiju sám se sebou posledních 22 let. There's the Rippers, wasn't it? You got a point, Schizo? Had a drifter coming. Word's gone out. Rippers are looking for two men. Mongrels? Sound like anyone you know? Well, as you can see, I'm still wearing the cut. We're not hiding, Schizo. Carlos wants Boozer. He won't have any trouble finding him. But he's gonna have to go through me first. No, takže jsme stihli vymlátit baseballkou a devítkou prakticky celý důl. A ještě pořád nemáme ten dynamit. You know what? I don't know and I don't care. Have I killed a few rippers in my day? You're goddamn right I have, and after what they did to Boozer, I'm gonna go right on killing crazy sons of bitches. Yeah? And Carlos is crazier than any of them. You don't want to be on his shit list, bro. What'd I just say? I don't care. And I'm not your bro. Remember what I told Iron Mike? Carlos can go fuck himself. Hey, just looking out for you. You're one of us now, right? Yeah, right. Don't worry about me and Boozer. We can look out for ourselves. Carlos can go fuck himself. Tak, že by konečně jackpot? Tady musí být jackpot. Bingo. Let me see. Ah, nice. This ought to make the old man happy. Shit's heavy. No, snad to teď ještě nebude escort mise, zatímco on ponese tu bednu a bude dál úplně k hovnu, tak já ho budu muset ochránit cestou ven. I když zase na druhou stranu, když má tu bednu, tak nebude moc držet devítku. He thinks
that his treaty with the Rippers is gonna keep us safe. The thing is, they don't give a shit about any treaty. The only reason they haven't come down here in force is because they're too busy up north, hitting Copeland, the hot springs. Yeah, I know, I was there. So you know what I'm talking about. The Rippers are coming. And Iron Mike, he's just gonna let it happen. He's gonna let those bald-headed freak-alikes wash over us like a goddamn red tide. So you don't know that? So glad to see the light of day. Shit, something else we agree on. That's twice in one day. Hold on for a second. There's someone out there. Hey, bike. Someone's inside. Hey, what the hell? Riding out there. Oh. Sit in your pants. Come on now. Find the riders. Come on. No, ještě tyhle debilci, aby se neřeklo, že jsme si nezastříleli při týhle z té misi, že jo? Tak, chci jednoho podříznout, nebo začít rovnou střílet? A myslím, že tohle bude stačit. První, druhý. To je ono. To byli všichni? Ty jo, na jeden zásobník, to je dobrý. Se mi docela dařilo. Tak. Dobrý. Životy nějaký asi nepotřebuju. Dělej, vem tu bednu s tím dynamitem a pojď s tím motorkám, ať už to máme hotový, tady les ten úkol zpátky do kempu. Ty hochu. Počká, si musím vrátit k němu, nebo jako? Jde sem, nejde sem? A, dobrý. Hey, there's something I gotta say. When you and Boozer rolled into camp and Iron Mike welcomed you back again with goddamn open arms, I thought it was another sign the old man was losing it. Going soft. Okay, what's your point, Skizo? My point is that you and me, we see eye to eye. I get that now. You know, same as me, if Iron Mike don't wake the hell up, the camp's not gonna last another 6 months. Okay, still waiting for your point. Look, I know I've been busting your balls. We both know that. But a lot of people know what you've done. For your friend. How you been doing shit for the camp. Changes are coming, brother. When Iron Mike retires, let's call it, I say you and me, we step up and run the camp together. You and me? Run the camp? That's really what you wanted to talk hey, to hear me about. Me out, goddammit. Just listen to me a minute. Uh-huh. Look, I got a lot of friends on the camp council, and they agree. Most of them say the old man's gotta go. Yeah, that's bullshit, because Ricky would never go for it. She's as soft as and the old Mike man, and Mike trusts you. Well, that's his mistake. One of many. Oh, it ain't gonna be mine. Look, we all do things to survive, Schizo. I get that. You remember how I said there's some lines I ain't crossed? Stabbing a friend in the back? That's one of them. Better one old man than the entire camp. You think about that. Bastard, jeden kšiltovkovej. A 6000 expu. A jenom 400 důvěry, klasika. No ale jsme blízko na ten druhý level. Vzhledem k tomu, že já mám všechny dovednosti tady v tom střeleckým. Ne, počkat, ještě chci tohle. Při nabíjení se nespotřebá výdrž, to je docela dobrý. A teďko můžeme teda buď dokončit ještě ten strom na blízko, anebo jít pomalu do toho stromu přežívání, protože tam jsou některé dobré věci. OK, dámy a pánové, to bude všechno pro dnešní epizodu, zase se nám trochu protáhla, to je skoro hodinová epizoda, kurva, já vás rozmazluju. No co už no,
50 minut, hold, ty hlavní questy prostě jsou trošičku delší, což si nikdo nestěžuje, protože kdyby byly krátké, jak by se tam moc toho nestalo, že jo. Každopádně děkuju moc za vaši luxusní podporu u Dej... Deacon St. John to Iron Mike. Deke, you and Schizo, you find them? The explosives? Yeah, Mike, we got them. Schizo's on his way back with everything that we found. Listen, Mike, I gotta tell you. That's great, that's great! Now, we can't use them till we find some dead cord, you know that, right? I'll take a look through the files we got. Mike, listen to me. Schizo, he's, Jesus, what now? You boys try and shoot your damn heads off again? No, Mike, but he wants to run the camp, Mike. He told me him... Oh, hell, I know all about that. Remember, I told you already. Schizo thinks I'm a pacifist and I'm gonna get us all killed. I know he's been talking. Mike! Deke, like I said, Schizo's got his issues, but it's not like we don't got ours. Thanks for your concern, but I can take care of myself. Mike, out. Jesus, all right. Have it your way, Iron Mike. You always do. Jak chceš, Majku, jak chceš, ale dáj si bacha. Potom já si počkám a budu moc potom říct. Já to říkal. Každopádně, dámy a pánové, děkuju moc za sledování Days Gone. Dle mých odhadů by tato série měla mít nějakých 30 epizod. Asi na YouTube. Možná víc dokonce. Jesus, goddamn Schizo. Playing follow the chopper? Yeah. Any luck? Tracking down what happened to Sarah, I mean? No, not yet. How long are you gonna let him keep stringing you along? He's not. He's looking into it. It takes time. Just don't kill him. Out. Oh, bastard, jeden. Ty vole, já se tady snažím poslouchat důležité informace. Tak. Okay. Tak, teď už doopravdy, děkuji moc, dámy a pánové. Ježiši, ještě svobodný Oregon, tady vám furt normálně někdo bude volat. Děkuji za sledování dnešní epizody, dle mých odhadů bude mít Days Gone 30 epizod na YouTube, možná dokonce víc, protože je to docela dlouhý, ještě vůbec nejsme ani ve finální oblasti, nemáme dokončenou tuhle oblast, je toho ještě dost a je to potom lepší a lepší ještě, věřte tomu nebo ne? Čili, vůbec to nevadí samozřejmě, protože zhlédnutí na tadyhle série jsou krásný, mě to upřímně baví, vás očividně taky. A nevychází teďko žádná velká hra, kterou bych chtěl natáčet, nicméně, to nebude trvat dlouho, protože 14. května, čili za 9-10 dní, podle toho, kdy vydám tuto epizodu, tak vychází Rage 2, což je střílečka, pravděpodobně moc z vás nezná Rage 1, je to vlastně od... Je to od stejného studia, co dřív dělalo Dooma a od id Softwareu. Ta Rage 1 byla hodně kritizovaná, i když já jsem ji dohrál několikrát a bavila mě, má svoje chyby, ale docela mě dostně bavila. Těším se na tu 2, který dělá jináčí studio, myslím, že ty lidi, co dělali Just Cause, což... Just Cause, poslední dva díly mě fakt moc nebrali, takže doufám, že tadyhle starý dvojka, že jako si to pohlídají tu kvalitu a bude to brutální střílečka, která nás navnadí na Doom Eternal. A každopádně, kdybychom nestihli dokončit Days Gone do té doby, což asi nestihneme, jako upřímně, tak v tom případě potom budu natáčet Rage 2 a k tomu ještě vydávat ty Days Gone, aby jsme to dokončili a budou tedy dvě série s tím, že myslím, že to půjde. Takže to je asi takový plán, děkuju moc, dámy a pánové, mrkněte do popisku pod videem na Instagram a samozřejmě nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a zase brzo u další části a do té doby nazdar.